Odběr krve, to jsem jednou natáčel v seriálu. Bylo to jenom jako. No a dneska budu dávat krev doopravdy. Poprvé. Vlastně se docela těším. Určitě. Po vyplnění krátkého dotazníku následuje odběr vzorků. Kontrola krevního obrazu, změří vám tlak a zkontrolují s váma i vyplnění toho dotazníku. Takže nelžete. Když je všechno v pořádku, můžete se jít občerstvit a připravit na samotný odběr. Ten trvá zhruba 5 až 10 minut a odebírá se 450 ml. Nemusím se na to koukat, ale je to fajn. Tyjo, nakonec to nebylo vůbec strašný. A o tom to je možná. Nebát se, přijít, zkusit to a pak zjistíte, že to je úplně jednoduchý. Tak to zkuste i vy.